Vítám vás u dnešního videa. Dneska tu mám Isles of Ostrava. To je hra, jak vidíte, tramvaj. Vidíte, tady tramvaj. Kde se řídí ostravské, teda spíš tramvaje v Ostravě, a nejen ostravské tramvaje, brněnské, normálně i polské, a tak. Dneska tu pojedem linku 14 směr Hranečník z počkej. Musím popojet, aby mi to vůbec zahlásilo. Přívoz Hlučínská. Jo, přívoz Hlučínská. Příští zastávka Důl Odra. Omlouvám se, že se to chvílema bude sekat. Tak, no. Příští zastávka sad Boženy Němcové. Já jsem dobře. Hned takhle první zastávka ko mně mimo konečný, teda začátku trasy. No a já budu dělat let's play z počítače z Robloxu. Třicítka, jasně. Boženy Němcové. Příští zastávka Muglinovská. Tak, jsme na sadech Boženy Němcové. Můžeme jít. Muglinovská. Příští zastávka Křižíkova. Já už jsem ho schodil, hej.
to, že mi to nejde nahrávat jako nahrávání obrazovky na telefonu, tak a dneska mě napadlo, že bych natáčel na telefon, počítač, jak jezdím Rails of Ostrava. Bude to trošku delší video, že budu nahrávat hru, tak nemůžu za 10 minut dojet s jednu trasu. Křižíkovo, příští zastávka Důl Jindřich. A tu tahle je hrozně dobře zpracovaná, protože je tady fakt jako celá Ostrava. Teda hlavně linky, ale ne všechny. Je tu jenom, počkat, kouknu se. 1, 4, 6, 8 a 14. A dneska se podíváme i na betu, která spíš tuta je beta, ale na alfu, kde to sice není tak popracovaný jako Voice of Ostravě a Alfě, teda betě. Že to není popracovaný v Alfě jako v betě, ale v Alfě tam jsou všechny linky. Od jedničky až do 19. I noční linka 19 tam je. Takže tohle video zabere na trošku díl. Trošku tlačím na pilu.
Tak, tady je jenom 30, to si pamatuju. Radši po jistotu 20, ale... Jo, klidně to ohulíme na 30. Klidně, klidně. 28, 29. Takže doufám, že mi to správně tu výhybku přehodí. Ne, ať bych jel jako někam jinam. Jako jo, ta taha je dobrá, ale už mě pomalu omezí to, že už jedu i furt dokola. Tak počkej. První výhybka před náma, tak já si hodím blink. Ta 39T-čko, ta má zajímavý blink. Jak vidíte, tak se hejbá. Mačkám Elko, Elko. Jo! Juhu! Dobrý. Jsou tu tramvaje z Brna, potom samozřejmě i z Ostravy, Prahy a Plzně. A potom tam jsou nějaký admini a taky historický tramvaje, kde jsou jak ty solovozy a kloubový vozy, tak i jako double vozy. Double solo vozy nebo něco takového. Prostě dvě solo a je z toho double. Takže tak. Příští zastávka. A jsou tam té 6 a 5ky. Potom nějaký váján. No a potom, co tam ještě je? Jo, té trojky. Jo, tady nestavím vlastně. Já stavím až na hanečníku. Na koneční. A já jsem spíš takovej maniak na MHD, takže plánuju. Jako já fakt plánuju, ale nebojte, vy se toho taky dočkáte, že pojedu do Prahy, aby jsem se legendárně svez dvoukloubovým 24-metrovým trolejbusem. Akorát
letělo internetem to, že na některé křižovatky se ten 24-metrový trolejbus nevejde. Že si to dopravní podnik nepoštudoval. Jo, co jsem dělal? Já jsem to vystavil, no tak asi nic, no. No a... A... Zkazky byly o tom, že to jsem i v minulém, to jsem i v nějakém videu říkal o vozu, to o Solarisu 20, Škoda Solaris 24 metrů, že jich objednali 20 a to bude sanda. No, musí to tam opravit, protože 20 jen tak neodvolají. Hranečník, konečná zastávka. Vystupte, prosím. Last stop. Please exit this vehicle. Tak. A to je... po tuto hlu všechno? Jo, už ani nemusím to. Jest. Takže. Si najdem tuhleho, teda. Tak, tady už ji mám, já jsem ji našel poměrně rychle, protože já to mám ve Favit. Je to Favit, ne? Jo, Favorites. Dobře. Tak, Lo-O-O Alpha Version Old Lo-O-O. Tak zkusíme. Teda neskusíme. Jo, zkusíme. Cože, on to někdo háje? Ne, nehaje. Dobře, tak to se mi ten zvuk jenom zdál.
Tak. Pouba Zesinská, pouba Sokolovská a vozovna Ksiva. Tak kam půjdem? Asi jo, aha, pouba Zesinská není vozovna. Dobře. Tady si stoupneme na ty deštičky a vybereme si tramvaj. Já chci určitě tuhle, protože je double a double je tam zadámo. Jo, aha, to je problém tu týry, no. Dobře. Druhej pokus. Dáme si nějakou tramvaj s kloubem. Tuto ne. No tak dáme ho tuto, no. Dobře. Dobře. Tady to vyloženě nejde. Ano, už, že by. Jo. A teď fígl. Musíte zmáčknout D a V. Potom vám to pojede. A mě nejede. Jo, aha, dobře. Moje chyba. Nezavzal jsem si ty blbý dveře. Tohle je na dlouho. D, V a klos. Juchu. Už jedem. Takže si dáme nějakou rychlou projížďku. Vidíte to? To je prostě taková splácanina Ostravy. Takhle vidíme celou tramvaj. A takhle vidíme podobně. Já jedu tudy, dobře. Jak vidíte, to je úplně na jiný úrovni. Bovická. Tady je to starší hlášení, který je za mě dobrý. Lepší než to dnešní. Přepovická. Příští zastávka.
Třebovice, obchodní centrum. Já nevím, proč nějaký hlášení, který je dobrý, který se dá poslouchat, dají... Svinov mosty, horní zastáv, přestup na regionální a dálkové spoje. Next stop, Ostrava Svinov, train station, change for regional and long distance connections. Dají nějaký hlášení, který se lidem ale vůbec nelíbí. Teda aspoň mě. Tohle už bude na hodně minut. Hulváky, hulváky, hulváky. Z hulváku udělám hulváky. Tady 18 a 19 jsou noční linky. Mariánské náměstí. Dobře, Lubina Hanečník, Lubina Hanečník. Mariánské náměstí, příští zastávka Železárenská. Jo, tady nevím, že to je vůbec v Ostravě. Železárenská. Mimosek! To je ode mě všechno a uvidíme se u dalšího videa.